Když jak já spouhodí pořádnou mašinu nevyjedu. Jste koupili novýho Camra, jo? No. Kurník. No a tam v tom Jirku má E23 a ty tam máš co, autopower nebo co s tím máš? Takhle na silnici to je paráda jako svině, ale takový na pole na hovo. Někteří to říkají, no, každý se spokojí s něčím, víš? Ty tak víte vždycky, když natáčíš v bojici, takže jo, takový to. Že zdára, tě by tam nebo fádlo Google. Tak někteří na to lidi koukají, jako to co to točíš, vole? Jsem ten taky přijel, jsem vozil, co jsem to vezl, trávu nebo to. To si točíte prostě, říkám, jo, to já mám na YouTube a... To je dobrý. Má to jako docela malý rejt. Počkej, abych tam něco nepnul. Takže takhle, no. Jsem si dneska vespoň vyzkouším sedomerko, no. Jsem měl naposled kdy stál asi, nebo se dělal na poslední to už je. To už je nějaký rok, si myslím, že 7,50. A krampáka jsem tahal. A máš prozeta. Teď máme prozeta, pořádnej fekál, vi. Jsme do videa poděkovat panu tomu obsluze, panu řidiči, co nám to půjčí, když tady s náma teď není. Jak se šoupá. Zdravíme Jardu. Nevíme, kolik máme baterky, jak vám se natočíme aspoň, no. Tak nebude konec, no, tak nikomu nevadí. Jezdíte dál, ne? Kolikrát? Tak je to lepší, že ti to jinak uteče. To jo, to je pravda, že to uteče a že pak tam, jak tam stojíš, tak to utíká pomalu, vět? Nevíš co, ty ne? Pak nevíš co, přesně tak. První dopoledne se užívá, že si odpočineš. Já, a pak už to já mám taky, když jsem jezdě na senážích, tak první den nebo dva si užíváš, jak to jako nejezd, jak jezdí pomalu, vět? Do Tisu, tak zase se nezastavíš ty, no. Jo. Od má pohody. Tak si to tak jako revanžujete, no. Dneska to je takový jako rád, no. To je super, ale. No. Hodně. Přesně. Jak je to každý. To Jozi, jo, dočekal to Pepa, dočekal je a prej ho zastavil nějaký borec, že? Někde s fekálem a no jsi traktor, máš uhybat, ne? A on by, a já jsem tam měl strom nebo co, ty vole? Ty lidi jsou kolikrát jak to, ty vole? Máš kus od kusu, no. Přesně. Někde ta paráda, někde ti vole. No, tak ty se divíš, tak... co předvádějí. No, škoda slov, jako. No, zase babku s košíkem, ty vole. Čili by tam vzpomněl jahody, ty vole, teď asi v březnu jahody nebudou. Ten případ, jo. No. Musí. No, v tom nejhorším místě, vole. To je vždycky úplně zbožňuju na těch lidech, ty vole. Jo, tak je to lepší než 95, no. Bože, co? No. Je tady ticho, vej. A tam, ne. Jeden rozchrchlenej ten reprák na písničky, který sotva přinese zvuk a to musím ještě předělat. A jo, tohle je, vole, pohádka, tyhle ty traktory. Ten předek jako ten krásný, jo? Jo, to se mi hrozně líbí, jo, to vidím. To budeš muset couvat, ne? Budeš muset jedničku nahoru. Jo, čurák, vole. Ty vole, tyhle případ. Jako by se nemohl, ale jako by nemohl levit couvat, chápeš? Fakt, ne? No.
pak tu jedničku jde. Už jsem mi dal, jo. Poučky, tak. Ty vole, hoši. A jak se on spal, vy? To by měl pražskou značku, jak to pochopím, ale... Já se na to zrovna na ně nezareagoval, zrovna, když jsem měl za značku. Takových je případů. Bohužel jo, ano. Když jeli s kombajnem, jo, si tam prostě cpou, cpou, pak jste musí vycouvat. No. V případě. No, co já tam jedu zrovna, ty vole. No, tak jo, fíj, aspoň. Výborně, děkujeme pánovi. Teď jsem opětlečil chudáka. Ovce uhnojele, tam kde patří asi. Já už jsem přezdo, už jsem říkám, už jsem přezdo, už je hezky. Jo, taky jako hezky pak nakumelilo. Jo, já jsem přezdoval předevčírem. A já mám ještě tak druhý auta na zimák a celoročně. Pěkný. Jo, tohle by bylo pěkný, jo. Rádi, že to úplně. No, tam jo, no. Tak já si zahraju farmingy. Tam s tím můžu jít vždycky. Budu muset si jezdit časy za vám, abych si mohl s tím projet. Vždycky natočím video pro fanoušky, vy mou milí radost. My budeme mít radost. Jo, vy budete mít radost, že přijedu něco nafotit a všichni budeme spokojení. Tak, to je hlavní. Přesně. Tak předek, klidně můžeš. Já už jsem to zapomněl tady. Tak. Za to je žena, archant. Jakože přijíždíš v okresy takhle. Fuh, já nevím, já jsem byl minule ještě dál než to, takže... V pohodě. A jo, nepotkal jsem ani jinou hlídku. Fakt ne, jenom ty, co mě mězí rychlost, jinak se nepotkal nic. Já jsem jezdil od pondělka do čtvrtka na Kukuřice, do těch podmok, a tam jsou hranice a každý den tam byly. S obou směrů. Akorát, když jezdím do Humpolce, jako nebo do práce, jezdím, tady vždycky odpoledne tam stojí vojáci na rozkoši. Tam jsou ale, taky. Ale jen tak sporadicky chytají, jak berou, viď. Jo, je to taky nemusí bavit, je to taky nemůže bavit, když něco chytat. No, oni musí, aby měli nějaký výkaz práce, viď. No, bude obrácený. Tak, je to. Ale bylo by to pěkný vozítka, no. Vidě pak můžeš jít ještě, ale jestli pojedete ještě. No, já si myslím, že nepojedete už. A právě, že ještě pojedu nahoru pro drona. Dneska jsem mi zrovna tyhle vysílačky ulomil, ten sráček se tady zachytal. Ty vole. Takhle... Se dál dělat. To máš na dálku a... Přesně. A zítra už to bude. Tak je to dobrý. Vidíš to, 8 minut mám, tak to už můžu ukončit asi videa. Přesně, fanoušci byl taky spokojený ze sedmérka video. Samá sedmička tady, jak je sedmička? Pěkná sedmička. Tak máme i osmičky. Cože? Máme i osmičky. Jo, říkám, že s tím bude sedmer, že se s tím staje. Co povídáš? Řekni mu, že lepší už tady není. Ale lepší už tady asi nenajdeš. To první se řekne. No, jak myslíte? No, jsi, no tak třeba zase příště tady si vůbec něco natočím. Musím vás přijet někdy, já to mám kousek, viď? Právě, to je narovém, jezdíme kam furt budem. Jo, no. Pojďme počasí, třeba.